Chceš další video? Nezapomeň na odběr a like. Takže ahojky lidi, ahojky melonkové. Máme tady dalšího, a je to Zdenka, protože já jsem potřebovala, jak vydržte, protože já bych už fakt musela přizabít, nebo já nevím. One eternity later. Máme tu nový haul Zdenka. Ok, tak co tam máš, Horste? Já jsem tady dala takovouhle hezkou tašku. To je asi 150. taška, co jsi skoupila. Takovouhle hezkou tašku, protože já jsem nevěděla, tady se podívejte. Já jsem nevěděla, že Věnko slaví 25 let. To je velmi důležitá informace a důvod slavit, no. A já jsem potřebovala make-up, potřebovala jsem pořádnou řasenku. Místo make-upu si radši pořiď jiný mindset. Když teďka mám ty řasy fakt hezký, potřebovala jsem řasenku, ale potřebovala jsem lesk. A vybrala jsem tam 3 věci. 3. Tolik? Jedná se tam o značky Essence, takovýhle make-up je voděodolný, ukážu ten odstín. Takhle vypadá ten make-up a je tam Waterfood Tattoo Covering, Camouflage Matte Concealer. To děláš schválně, viď, že jo? Jo, a takhle vypadá ten make-up. Wow. Takhle vypadá ten odstín, není úplně jakože světlé, spíš tmavší. Jo, ale když to začnu takhle potom prostě, takhle to vypadá, tak se mi ten make-up hodně líbí. Takže tady ten make-up činku jsem si já to mažu po celý ksichtu, já to neřeším. Prostě po celý ksichtu mažu ty činku. Tak, pak jsem tam vybrala lesk, který si hned zkusíme, to taky myslím, že od Essence. A je to Extreme Shine Volume Lip Gloss. Takhle. Já vám ukážu ten odstín, je to takový vodový. Takový. Je to hrozně hezky voní, takhle. A ukážeme si ho na pusu, jak to vypadá. To vypadá ten lesk. Jo, a je fakt super, jaká jsem s tím spokojená. No a jako poslední věc je řasenka, protože moje řasenky doposud byly na hovno. Pardon. A já jsem od tady té značky měla řasenku modro-růžovou a byla fakt super. A pořídila jsem si tadyhle tu růžovou od Rimmel London. Wonder Lux Volume. Já ukážu štěteček. Takovýhle to máš štěteček, já jsem s touhle řasenkou, s tou značkou, jakože fakt hrozně spokojená a bude to fakt super. No. A to je celý haul DMka. Celý haul DMka. Já doufám, že se vám tady ten kratičký haul DMka líbil. A takhle ten lesk. A budu se s vámi těšit u dalšího haulu. A ano, jsem po delší době, tak ukážu, to bude brejle, ty mám z Rossmanu, jsem po delší době nalíčena. Takže tak, no, musím se těšit u dalšího haulu, pak a když se jako DMka, mají tam fakt super kosmetiku.